kteří vyzývají Sebastiana Vettela k tomu, aby ještě něco provedl. No a nějaké ty provázky deště se objevují i tady v těch středních částech okruhu. Na Interlagosu prší, teď už je to bez jakýchkoliv pochyb. My sledujeme Lewise Hamiltona, který je na 4. místě a připravuje se zastávka v boxech pro tým Ferrari a také McLaren. Zdá se, že jak McLaren, tak Ferrari zajde do boxů pro takzvané přechodné pneumatiky. Je tam Kimi Räikkönen. Kimi Räikkönen 5 před cílem nasazuje mokré pneumatiky. Nejen před cílem, ale před samotným koncem velké ceny Brazílie a celé sezóny. Formule 1 je tam také Lewis Hamilton a Sebastian Vettel za ním. My sledujeme neskutečně dramatický závěr velké ceny Brazílie. Felipe Massa vede, ten se ještě rozhodl zůstat na trati, ale byl tam Kimi Räikkönen. Je tam Lewis Hamilton a Lewis Hamilton si také nechá nasadit pneumatiky do mokra. A opět se tam upravuje přítlak na předním přítlačném křídle. To vše proto, aby Lewis Hamilton měl jízdní vlastnosti svého vozu co nejlépe připraveny na ty podmínky, které přicházejí nad Interlagosem, protože tady prší. Lewis Hamilton se vrací zpátky na trať stejně tak jako Sebastian Vettel, který zůstal v pořadí za ním. To je důležité pro Lewise Hamiltona. No a tady je Robert Kubica, který se vrátil do stejného kola. No a Felipe Massa je také v boxech. Felipe Massa neměl jinou možnost, než zajet do boxu pro mokré pneumatiky. Asi možná ještě všichni mají v čerstvé paměti to finále při velké ceně Belgie. Nikdo nechce nic riskovat. To samozřejmě nahrává Hamiltonovi, protože odstup mezi Massou a Hamiltonem se nijak výrazně nemění, ovšem kdo do toho může promluvit. Jsou závodníci, kteří se eventuálně rozhodnou zůstat na trati, ale to vše záleží na intenzitě deště. Tak Felipe Massa po úspěšné zastávce v boxech zpátky na trati s mokrými pneumatikami. No, pokud je ten titulek správný, tak by měl Felipe Massa zůstat na prvním místě. Samozřejmě s mokrými pneumatikami to pojede o něco rychleji. Ano, je to tak. Felipe Massa, Fernando Alonso, Lewis Hamilton zůstává také pátý. Lewis Hamilton na 5. místě, to znamená, Lewis Hamilton už se nemůže propadnout v pořadí dolů. Extra důležitá byla ta zastávka mezi Hamiltonem a Vettelem pro Hamiltona. No ale pokud si vzpomínáte na velkou cenu Itálie, tam to Vettelovi jelo a kdo pak je toto? To bude asi Sebastian Bourdais okolo zpátky. My sledujeme počínání Lewise Hamiltona přímo z kamer umístěné na jeho voze, tak tady je Sebastian Vettel. Těsně za Lewisem Hamiltonem Sebastian Vettel paradoxně může rozhodnout boj o titul mistra světa, protože pokud Vettel předjede Hamiltona, tak ten spadne na 6. místo a 6. místo Hamiltonovi nestačí, pokud Felipe Massa v dnešním závodě vyhraje. To je neuvěřitelné drama na samotný závěr letošní sezóny Formule 1. Do konce sezóny zbývají 3 kola, 3 pouhá kola. A Lewis Hamilton se s vypětím všech sil stále drží na 5. místě před Vettelem. Možná stojí za připomenutí, že Sebastian Vettel veze ve svých útrobách Toro Rosso motor Ferrari. Tak to jsou velmi zajímavé příběhy v tom dramatickém finále. Lewis Hamilton se stále drží na 5. místě. 4. je tam Timo Glock. No a 6. samozřejmě Sebastian Vettel. Felipe Massa se drží stále první. A je to nadále velmi těsné mezi Hamiltonem a Vettelem. Tak samozřejmě Massa, Alonso, stejně tak jako Räikkönen mají na svém kontě 3 zastávky v boxech a u McLarenu už se modlí. U McLarenu už hledají pomoc Boha. A u Ferrari jsou samozřejmě také velmi napjatí. Tak tady je další jezdec, který je okolo zpátky, to by měl být Giancarlo Fisichella a Vettel toho možná chce využít. Vettel je přitlačený na zadním Hamiltonově křídle a Vettel může rozhodnout šampionát. To je neuvěřitelné drama. No ale tady se Robert Kubica dostává před Vettela. To ovšem není souboj o pozici. Protože Robert Kubica je hluboko v pořadí až na 13. místě, ale z nějakého důvodu to Kubicovi jde podstatně lépe. A Lewis Hamilton dělá chybu a dostává se před něj Sebastian Vettel. To snad není možné, to vše 2 kola před cílem.
Ferrari se samozřejmě raduje, do konce závodu zbývají 2 kola a tady je mrazivo v garáži McLarenu. Lewis Hamilton musí zpátky předjet Sebastiana Vettela, protože Lewis Hamilton je 6. Lewis Hamilton je 6. těsně za Sebastianem Vettelem. Já nepamatuji takový závěr sezóny. Felipe Massa je aktuálně mistrem světa, to je neuvěřitelné, ale ještě není konec. Já mám jenom jedno srdce. Vettel jede stále před Lewisem Hamiltonem a Lewis Hamilton se snaží zpátky. Teď Jensen Button může ovlivnit Hamiltonovu snahu dostat se zpátky před Vettela. Ale Hamilton jede stále 6. To je neuvěřitelné. Vettel jede 5. a Lewis Hamilton 6. Pokud by Lewis Hamilton dojel 6. měl by 97 bodů, ale Felipe Massa vede v závodě a měl by stejný počet bodů a tím pádem by se stal mistrem světa. To je neuvěřitelné. Ano, sami to vidíte, potvrzeno ještě grafikou do konce velké ceny. Brazílie zbývá poslední kola, Felipe Massa vede. A důležité je, aby se Lewis Hamilton dostal před Sebastiana Vettela, pokud chce získat titul mistra světa. Poslední kolo a rozhoduje se o titulu mistra světa, to je neuvěřitelné. A pak, že se historie neopakuje, Sebastian Vettel je 5. a tím pádem je Lewis Hamilton na 6. místě. Ale Lewis Hamilton má ještě jeden okruh k tomu, aby něco vymyslel na sebe a starat Vettela. V každém případě Felipe Massa se nachází v posledním kole. Ježíš, já si ani netroufám odhadovat, co se děje u vás doma. Ale tady u nás na komentátorském stanovišti jsou všichni na nohou, všichni u vytržení. Upřímně řečeno, mě se klepe hlas, protože takové drama já nepamatuji. A drobná chyba v podání Lewise Hamiltona. Sebastian Vettel je stále 5. a vypadá to, že mu vůz slouží a zatím ví, co od něj může čekat. Neskutečné drama. Felipe Massa protne cílovou pásku za malou chvíli, ale musí počkat. Felipe Massa musí počkat, jak dopadne souboj mezi Sebastianem Vettelem a Lewisem Hamiltonem. A slyšíte ty diváky na tribunách? Slyšíte to? A Vettel dělá drobnou chybu, respektive si ze široka najíždí do té zatáčky. Tady se rozhoduje o titulu mistra světa v jezdcích mezi Sebastianem Vettelem a Lewisem Hamiltonem. Vettel je stále před Hamiltonem. Poslední dvě zatáčky. Vettel má v rukou titul mistra světa. A pokud Vettel protne cílovou pásku na 5. místě, tak Lewis Hamilton přijde o tuhletu šanci a mistrem světa se stane.